Tak ahoj, vítejte do nového videa a tentokrát to bude moje večerní rutina od odličování až k tomu, co si všechno dávám na obličej předtím, než jdu spát. Je to necelých podle mě 5-6 kroků, který používám a jsem s nima fakt spokojená už dlouhodobě. Mám to teda jeden produkt, který teda používám akorát teď týden, ale musím říct, že mi zatím vyhovuje, takže vám ho sem určitě taky zařadím. Jinak většinu už těch produktů používám delší dobu a jsem s nima fakt spokojená, takže určitě ráda doporučím a vrhneme se na to. Tak a jako můj první krok bude dát si vlasy pryč z obličeje, protože nevím jak vy, ale já úplně nesnáším, když mi pak vlasy pořád padají dopředu a mám to teda i tak, že nemůžu mít ani culík, takže potřebuji nějaký bobek na hlavě ideálně. Bohužel mám tak zkrácený vlasy a tak divně mi to bude všude trčet, takže za to se omlouvám prostě, ale je to prostě realita. Ale prostě máme pryč z obličeje, takže to je nejdůležitější. Omlouvám se, furt koukám na ten hledáček nahoře a ne do kamery. Tak. A určitě jako první krok je odličení očí. Já používám tady tenhle dvoufázový od Mixy. Já si totiž tímhle odličovačem akorát odličuju oči. To nějak dobře zabírá teda ale kamera. Oči mám odličený úplně a zbytek já se teda umývám obličej ve vaně, když se pak sprchuju. Takže vám ty produkty ukážu teď. Jako první používám tady tu gigantickou Biodermu. To už jste u mě viděli v menších balení, ale já jsem si teď pořídila těch 500 ml. A musím si říct, že jsem teda fakt s ní naprosto spokojená, protože vůbec nevysušuje pokožku. Úplně vás perfektně neodličí, ale to mi úplně nevadí, protože stejně pak jako druhý krok používám tady tu sebu, to je antibakteriální cleansing foam. Tohle používám už skoro 5 let, doporučila mi to kamarádka v DMku a jsem s tím naprosto spokojená. Je to proti černým tečkám a je to Gentle Pore Deep Cleansing, takže to není nic šíleně drastického na vaši pokožku. A poslední krok používám tady ten Origins Cheek and Balance. Vlastně Frotty Face Wash. Krásný. A to si vlastně nanáším jako poslední, nanáším si trošku menší množství. Dám tomu trošku vody, rozetřu si to mezi prstama, nanosu si to jako na obličej. Mezitím si umyju zbytek těla a pak si tu smeju. Tady to vás trošku vysuší, ale dokáže vás to krásně doodličit. Tak ještě než se vrhnu osprchovat, jen bych chtěla říct, že nejsem žádný odborník, takže tohle to jsou produkty, co vyhovou mě. Já mám teda akorát T-zónu, takže se snažím bojovat s T-zónou a po případě pokoušku večer hydratovat, hlavně teď na těch podzimních a pak i těch zimních večerech, protože mi přijde, že když pak trávíme čas venku, který je teda teď omezený, tak ta pokožka dost trpí tím, že na vás fouká, je tam prostě sucho, nebo po případě zase prší, na mokro, takže se spíš snažím bojovat s tím, aby pokožka byla hydratovaná a hlavně na večer u mě je základ to, aby byla pokožka hlavně čistá, protože mám ráda, když ten pocit, když jdete večer spát a víte o tom, že máte pokožku krásně čistou a hydratovanou. Tak a já se dovrhnu do té sprchy. Osprchovala jsem se, dala jsem si na sebe župan, obličej mám doodličenej, a teď teda si ho posledním krokem úplně doodličím, v mém případě. Koukám, že je to víc než 5 nebo 6 kroků, ale já beru tu vanu jako jeden krok, protože to všechno to děláte naraz, takže pro mě to je jeden krok. Posledním krokem v odličení je tady ten Skin Toner od Laneige. Jak si můžete všimnout, už to mám tak jako čtvrtinku. Zase si ho dám na vatový tamponek. A tuto pleť tím úplně doodličím. Je
Myslím, než mi to trošku uschne, tak jsem vám chtěla ukázat dvě masky, které používám. Masky většinou používám tak, že je většinou střídám. Každý týden si dám nějakou jinou. A používám teda dvě. Ta první, co používám, je tady ta od Summer Fridays a je to ta Jetlag Mask. Ta je na hydrataci. A jsem s ní teda spokojená, protože mi opravdu přijde, si teda nechávám přes noc. A můžete ji používat třema různýma způsobama. Já ji teda používám způsobem, že si ji dám večer a nechám si ji až do rána. Přijde mi pak, že ráno je ta pokožka krásně hydratovaná. A druhá maska je tady ta Retexturizing Mask with Rose Clay a je tady teda od značky Origins. Mám ji teda už tak půl čtvrtě roku a pořád ní mám, si myslím, že docela dost. Říkám, používám ji tak tuhle teda jednu za 14 dní a tu Summer Fridays tak jednu za 14 dní. Přijde mi, že mi to na tu pokožku stačí a nechci zbytečně něčím pořád jakoby zaplácávat. Takže používám ty masky ob týden a z toho jsem teda taky spokojená. Tuhle teda nanesu na 10 minut, počkám, až mi uschne, pak si ji smiju a klasicky si na to pak dám ty hydratační přípravky, ke kterým se přesuneme teď. A jako první bude tady ten marinkový olej od Trenuality. A já myslím, že už ho mám možná tak skoro rok a půl. Pořád v něm něco je a opravdu ho používám teda každý večer a hrozně se mi líbí, že to má tady to kapátko. Takže asi ještě na tom něco bude. Já si takhle vždycky nakapu pár kapek a rozmažu to mezi dlaněma, aby se trošku zahřál. A pak se tak jako naplácám na obličej, aby se ten olejček hezky vsákl do pokožky. A zbytek si vždycky natřu na krk. Tak. A když se mi chce a mám teda náladu, tak používám tady ten face roller od Beloved. Je to toho srdíčkovýho typu. A takhle si projíždím ten obličej. Když mám trošku víc olíčku, tak se dám i tady takhle za krk a projedu si vlastně ten krk z té zadní části, protože ten mám, myslím, že všichni lidi, co pracujeme v kancelářích, velice zatuhlý, ale na to je potřeba mít i ten olejček vlastně na tom krku, abyste si to zbytečně nadřeli po košku. Pak si ho klasicky umyju mýdlem s vodou a dám ho zpátky tady do toho obalu, abych si ho nerozbila, protože jsem opravdu šikovná takhle s takovýma věcma. A já mám teda ten, podle mě, z toho růženinu. A můj úplně poslední krok večer předtím, než si vyčistím zuby, je tady tahle od Laneige, tady ten Water Sleeping Mask, to používám hrozně ráda, podle mě jsem ho tady tisíckrát vychvalovala. Protože je fakt úžasná a tady na tohle opravdu jako nedám dopustit. Neměla jsem ji podle mě měsíc teď a bylo to fakt na té mojí pokožce znát. Takže jsem hrozně ráda, že jsem si ji znovu pořídila a já ji teda mám ze Sephory, protože podle mě Laneige ani nikde jinde u nás neprodávají zatím. A mají k tomu takový špachtličku k tomu, já tomu řeknu špachtlička, to asi nebude špachtlička. A byste si zbytečně do toho krému nezanášeli jakýkoliv bakterie a takhle si to dám na 5 bodů a tu špachtličku se teda pak také umyju a rozmažu to. A poslední step úplně je tentokrát na rty. Mám teď zatím jenom tady to mini balení, nebo ne mini balení, ale nějaký vzoreček, co jsem asi někdy dostala v Sephoře. A je to vlastně taky od Laneige a je to tady Lip Sleeping Mask. Myslím si, že si ji dost lidí pochvaluje. Mám tam ještě, přijde mi, že hodně je taková mastná, takže toho úplně opravdu nepotřebujete hodně a
krásný si s tím, krásný, ano, už se s tím momentálně moje suché rty a fakt jsou hydratovanější. A jak si můžete všimnout, můj celý obličej je takový teď lesklý z té mojí hydratace, ale fakt jako na to nedám dopustit. Večerní rutina je asi věc, kterou nikdy prostě nevynechávám, protože mi to přijde jako základ čistý a hlavně zdravý pokožky. A pak mám ještě dva tipy. První tip, teď nevím, jestli jste viděli u mě v oblíbencích nebo v nějakém haulu, ale je to tady ten od toho Origins Super Spot Remover. Je to teda takhle malinká lahvička. A je to vlastně, když se vám udělá nějaký pupínek, tak já si to teda většinou naším vatovou tyčinkou, to trošku toho gelíku a dám si to vlastně to místo do rána, mi to vlastně uschne a pak se ráno klasicky odličím a má to jakoby zastavit ten proces toho budování toho pupínku. Samozřejmě vám to nesmící přes noc, ale netrvá to pak tak dlouho. Pro můj druhý tip jsem si teda musela zkusit do ložnice, protože ho mám vždycky na nočním stolku. A je to tady ten ricinový olej od Salos. Můžete ho používat na celé tělo, ale já ho teda používám hlavně na ruce, abych je měla dehydratovaný, suchý, že to používám vlastně, dostala jsem to podle mě od hodnový mamky, když začala nějak ta korona a je to fakt obrovské množství, takže mi přijde, že tam mám ještě víc než půlku. Snažím se to dávat každý večer, samozřejmě vždycky se mi to nepovede, jenom bych si dávala bacha, hrozně to mastí, takže opravdu toho nepotřebujete tolik a pak tak jako člověk musí pak chvilku jako čekat, než to trošku uschne. Takže si myslím, že super věc určitě mít doma, vydrží vám to dlouho. A to bylo z dnešního videa všechno. Byly to takové rady na čistou a hydratovanou pleť. Všechny linky budete mít ještě tak dole v popisku. A doufám, že se vám video líbilo. Budu ráda, když mě začnete sledovat na mých sociálních sítích, na Instagramu nebo na blogu. Popřípadě tady dole na YouTube. A uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!